Milí posluchači, všechny vás srdečně vítám na naší virtuální bohoslužbě, která nahrazuje nedělní online přenos ze sboru církve Bratrské Plzeň. Než uslyšíme několik písní, chci přečíst ze žalmu 51. 20. verš. Je tam napsáno: Prokaž dobro Sionu svou přízní, vybuduj jeruzalémské hradby. Dnes budeme mluvit o hradbách a dovolte mi, abych se pomodlil na úvod. Pane Ježíši Kriste, děkujeme za to, že jsi nám dal pevný základ, na kterém můžeme stavět svůj život. A tak dej, ať můžeme se podívat i na ty naše hradby sboru nebo hradby toho našeho srdce. A dej nám také milost, abychom je dokázali obnovit. Amen. Zkoušený sláv. Nad zlato vzácnější víra se tříbí, plamenem očistí mě. Chválu ti vzdám, chválu ti vzdám, neobstojí proti mně žádná zbraň. S radostí vstát, prohlašovat, Bůh se mnou je a vítězství. Když přízeň a dostatek mám.
dál, život, co dál jsme ty sám. Když procházím tmou, mým světlem si. Když přichází strach, hradem si ty. Když nevím, kam jít, průvodce si můj. Když špatně zabočím, řekneš mi stůj. Když procházím tmou, mým světlem si. Když přichází strach, hradem si ty. Když nevím, kam jít, průvodce si můj. Když špatně zabočím, řekneš mi stůj. Když procházím tmou, mým světlem si. Když přichází strach, hradem si ty. Když nevím, kam jít, průvodce si můj. Když špatně zabočím, řekneš mi stůj. Ježíši, v tobě skrýt se smím. Ježíši, hradem si mým. Ježíši, v tobě skrýt se smím. Ježíši, hradem si mým. Skrýt se smím, Ježíši, hradem si mým. Ježíši, v tobě skrýt se smím, Ježíši.
hradem si mým. Velký
jeho láska dokonalá všechno převyšuje. Minule jsem mluvil o tom, co se děje za hradbami nebo za hranicemi, které stanovuje Bůh. Předtím jsme mluvili o úrodné půdě, kterou máme mít ve svém srdci. A dnes chci mluvit, co se děje s hradbami. V našem sboru jsme se již před časem rozhodli založit druhé společenství a taky vznikl nový sbor, nebo vzniká nový sbor na Slovanech, kam odešlo 50 lidí z našeho sboru. A věřím, že oba sbory mají své místo v Plzni a že mohou rozšířit to Boží království zde na zemi. Znamená to ale, že v Doutloveckém sboru mimo jiné řešíme i trhliny v hradbách, prázdná místa. Jsou to místa, kde seděli naši bratři a sestry a teď tam nejsou. Jsou to prázdná místa ve služebních týmech. Rád se dívám do budoucnosti. Věřím, že v Božím srdci je plán, že tam je cíl, kam máme jít, aby tyto místa nezůstaly prázdná. Nedávno jsme s dětmi četli příběh Nehemiáše, který vlastně měl za úkol, nebo dostal od Boha za úkol zazdít ty trhliny, obnovit hradby Jeruzaléma. Je to pozoruhodný příběh, který vám doporučuji k přečtení a inspiroval mě k tomu dnešnímu slovu, jak zazdívat trhliny. Mám tady 4 body, o kterých chci dnes mluvit. To první je prožít bolest z trhlin. V Nehemiáši 2. kapitole 13. verši můžeme číst, že Nehemiáš vyjel jsem v noci a pozorně jsem si všímal pobořených jeruzalemských hradeb a bran zničených ohněm. Možná jsme si zvykli okolo nás na pobořené hradby, vypálené brány. V našich rodinách, zaměstnáních, možná i v našem sboru, ale určitě to není dobře. Potřebujeme si uvědomit tu hloubku a tíživost trhlin. Nehemiáš tuto bolest prožíval. Prožíval ji, když byl daleko z Jeruzaléma a prožíval ji, i když na vlastní oči viděl, v jakém skutečně stavu jsou hradby a brány. Bolest bolí. Nepatří mezi příjemné pocity, ale to těžké srdce, to vědomí problému potřebujeme prožít. Potřebujeme se modlit za to, aby se stala změna. Modleme se k Bohu, aby povolal ty, kteří budou stát v trhlinách. Ten druhý bod je hledat trhlináře a modlitebníky. Ten, kdo spravuje zeď, je zedník. Ten, kdo obchoduje, je obchodník. Ten, kdo vyrábí zmrzlinu, je zmrzlinář. A myslím si, že ten, kdo opravuje trhliny, tak by mohl být trhlinář. A můžeme číst v Ezechielovi 22. kapitole, v 30. verši, že Bůh hledá tyhle trhlináře. Je tam napsáno: hledal jsem mezi nimi muže, který by zazdíval zeď a postavil se v trhlině před mou tvář za tuto zemi, abych ji neuvrhl do skázy, ale nenašel jsem. I na dalších místech v Bibli najdeme, že Bůh hledá trhlináře, člověka, který by se postavil do trhliny v hradbách. Ale to je nevděčná práce. Je to něco, co jsme asi nikdy nedělali. Je to náročné, je to boj a zároveň práce. Myslím si, že to nejdůležitější je uvědomit si, že se jedná vždycky o duchovní boj. V Nehemiáši 4. kapitole v 1. verši můžeme číst,
že nepřátelé Izraele uslyšeli, že obnova jeruzalémských hradeb pokračuje, že se trhliny opět uzavírají, a velmi vzplanuli. Vzájemně se smluvili, že vytáhnou proti Jeruzalému do boje a že v něm vyvolají zmatek. Modlili jsme se ke svému Bohu a stavili proti ním na obranu stráže ve dne v noci. Takže potřebujeme trhlináře, ale také potřebujeme ty strážné na hradbách, ty modlitevníky, kteří se budou přimlouvat a modlit ve dne i v noci. To třetí je povolání. Jeden z těch příběhů, kde Bůh povolává nebo hledá trhlináře, je v Izajáši 6:8. Tam můžeme číst: V tom jsem uslyšel hlas panovníka. Koho pošlu, kdo nám půjde? I řekl jsem: Hle, zde jsem, pošli mne. Bůh tě volá. Bůh má pro tvůj život v téhle nové situaci nový plán. Možná jsi příliš uvízl v té každodenní rutině. Možná tě pohltila práce, koníčky, ty běžné věci. Ale Bůh tě volá. Kdo nám půjde? Koho pošlu? A i tebe Pán Bůh volá ke změně, k novému životu. Volá tě k modlitbě. Začni se modlit. Čti Boží slovo. Věnuj svůj čas Bohu. A On tě povede. On ti ukáže, kde tě chce mít. A možná se máš stát tím, kdo stojí na hradbách jako modlitevník, anebo možná se máš stát trhlinářem, tím, kdo stojí v trhlině. To čtvrté, o čem chci mluvit, je zaslíbení. V Izajáši 58:12 můžeme číst: Co bylo od věků v troskách, vybudujou ti, kdo z tebe vzejdou. Opět postavíš, co založila minulá pokolení, nazvou tě tím, jenž zazdívá trhliny a obnovuje stezky k sídlům. V Božím srdci je plán. Je tam zaslíbení pro nás, pro náš sbor, možná i pro Plzeň a Českou republiku. Věřím, že v Božím srdci je zaslíbení pro nás, že Bůh chce obnovit nejen naše rodiny, ale i církev v České republice, i v Plzni. Věřím, že můžeme stavět na těch základech, které položili moravští bratři na Kristu. Nevím, jestli je znáte, ale pro mě to je srdeční záležitost. A tak podívejte se na některé dokumenty, přečtěte některé knihy o moravských bratřích. Toužím po probuzení a věřím, že Bůh je připraven. Jsme připraveni i my? Ten první krok, co musíme udělat, je zazdít trhliny. Hledat ty trhlináře a modlitevníky. Se ponořím, co z hříchů mých mě
vstávám a ruka tvá mě provází. Písem díků na rtech mám, Ježíši, jsi spása má. Kdo jsi žíznivý, k vodám přijď, nemusíš žíznit víc. Kdo jsi už znavený, najdeš klid, když přijdeš k otci blíž. I ty, kdo namáháš se, jsi zraněný, Boží láska je tu s námi.
Milí přátelé, bratři a sestry, to je všechno. Jsme rádi, že s vámi můžeme být v kontaktu. Pokud budete mít nějaké připomínky nebo náměty, tak prosím napište na e-mailovou adresu danielšramek@seznam.cz, nebo pokud máte nějaké fotografie nebo videa, pozdravy sboru, tak mi je také pošlete. A všem vám přeju boží pokoj a Pán Bůh s vámi a zlý pryč. Amen.